Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsme po delší době tady v areálu Branického pivovaru, to znamená míříme do Kolofixu a budeme stavět jedno nový kolo, takže pojďme do toho. Oh man, Jakob Wenzel! Dneska jsme tady v Kolofixu, aby jsme postavili moje nový endurko. Je to samozřejmě Rose, vám už dobře známý Root Miller v téhle nový barvě Oat Mill, která podle mě vypadá naprosto dokonale. Takže pojďme se do toho pustit, postavit tohle z toho krasavce. Jdem za Matějem. Čus. Čus. Tak jo, tady to máme. Jdem do toho. Krásný. Je to už tak... Je to už tak z části postavené, nějaké věci tam jsou, samozřejmě tlumič, kliky, ale myslím, že toho budeme mít ještě docela dost na práci, ale tak mohlo by to být snad dneska docela rychlý. Hele, tak normálně tu není, no. Myslel jsem si, že jsem si všechno připravil, že mám všechny díly. A teď jsem zjistil, že jsem zapomněl přední brzdu, takže já asi vyrazím pro ní domů. Matěj to tady zatím bude stavět a já se potom přidám na tu druhou část stavby a říkám, to je prostě úplně moje klasika. Ale tak nakonec brzdu přední jsem nenašel, tu, která tam měla být, ale mám takový vlastně neplánovaný upgrade. Doma jsem našel pár tady těch koudů, který jsou určitě ještě o úroveň lepší brzdy, který než který tam byly, takže vlastně takový, jak říkám, neplánovaný upgrade, myslím si, že docela dobrý. Takže co se týče toho rámu, tak jak jsem říkal, je to teda Rose, Root Miller, endurový kolo, který už jsem jezdil, vlastně tohle je moje třetí, je to teda v té nový barvě. Tohle kolo má 150 mm zvyk, takže je to na dnešní poměry spíš takový trail bike, což na moje ježdění a na to použití je úplně ideální, protože já samozřejmě mám i freeridový kolo, na kterém jezdím v bike parku, takže tohle mám opravdu na takový ty endurový výšky, na takový ty šlapavější, takže tohle kolo prostě na tenhle ten účel úplně dokonalý. Bude řežba. Tak samozřejmě jeden z nejdůležitějších komponentů na celém kole je samozřejmě vidle. V mém případě tentokrát RST Rogue 110, vidle, kterou už mám na tomhle kole vyzkoušenou, už jsem ji jezdil vlastně i na těch předchozích, takže vím, že to funguje. Tahle má 34 nohy, takže je docela lehká, ale na to ježdění, který na tomhle kole já provozuju, to v podstatě dostačuje. Možná by se mohli podívat tady, že nějaký detaily, že ta vidle je trošku inovovaná, máme tady jiný ty štelování, je tam vlastně celá nová ta patrona toho tlumení, takže je tam nějaký progres v tomhle s tom a myslím si, že s těma novejma víčkama to vypadá fakt superově. Blíží se moment nasazení kokpitu, ten je samozřejmě celý v režii fanu. Představec je Equalizer 35 mm dlouhý, který vlastně vozím na všech kolech s výjima dirťáku. Takže ten mám zkoušený, podle mě naprosto perfektně vypadající. A k tomu řidítka Black Ace, v podstatě nejvyšší model řidítek od Fanu, karbonový. Takže jdem na to. Krásně lehoučký. Co se týče kol, tak je to už docela osvědčená moje klasika, samozřejmě rávky nebo zapletení kola jsou Alex Rims, samozřejmě 29 na tomhle kole. Taková novinka, kterou mám, tak samozřejmě pláště jsou Michelin Wild Enduro, stejný vlastně model, stejný vzorek, který už jsem na tomhle kole předtím jezdil, ale tentokrát mám tyhle pláště ve verzi Raceline,
To znamená, kromě jiného mají samozřejmě i to modrožlutý logo, který prostě skvěle vypadá. Myslím si, že i na tom celku to bude vypadat hrozně dobře. Ale znamená to, že je to i měkká směs, takže tohle to bude nekonečný grip. Takže teďka pedály, ty jsou samozřejmě od Fanu a taky už osvědčený model Fanduro. Třeba na dirťáku vozím pedály, které jsou nižší a mají vlastně menší piny. Tyhle ty opravdu je vidět, že mají veliký piny a jako ten grip na tom je opravdu zásadní, ta noha se na tom nehne. To je takový rozdíl, že třeba na dirťáku chci, že tam dělám triky hodně, takže potřebuji s tou nohou pohybovat, naopak na tom enduru, přestože vozím volný pedály, tak chci, aby mi ta noha na tom co nejvíc držela. A navíc ty pedály jsou trošku vyšší, jsou takový bitelnější, takže snesou i víc nějaký prostě nárazy do kamenů a tak, takže tohle je moje volba na endurový kolo. Tak to byl úplně poslední detail a máme hotovo. Hele, díky moc, super práce to. Ráda se stalo. Hele, tak co se týče stavby, tak máme hotovo. V první řadě moc díky Kolofixu a Matějovi, který ten bike dali dokupy. Já musím říct, že se mi to moc líbí, že mi přijde, že hlavně možná ty pláště tomu dali úplně nový rozměr a myslím si, že je to určitě nejhezčí enduro, který jsem kdy měl. Docela by mě to zajímalo, napište mi do komentářů, jak se vám líbí tohle v porovnání třeba s těma, co jsem měl předtím. Teďka by si myslím stálo za to si dát pár aspoň pěkných záběrů opravdu na to kolo takhle za čerstva a my ho potom půjdeme rovnou trošku projet. Tak co, jedem? Jedem? Jedem. Ty vole, ale na pohodu. Je to moc nebrzdí totiž. No jo, tak myšáky ty lepěj. Yeah. Ty kráso. Tady je to dobře, ty vole, na ostro, na úzko. Wow! Jsi dobrý? Jo. Do prdela, já to věděl, ty vole. Jsi v pohodě? Jo, jo. Ty kráso. Dobrý, ok, jdem dál. Jo. Yes. Hele, dali jsme takovou rychlou výšku spontánní. Já jsem si teda nevzal ani chrániče, nejsem na to nějak moc připravený. Ale samozřejmě by bylo dobré to kolo správně pokřtít, to znamená aspoň jednoho flipa na tom dát. Na klasickém step-upu, kde už jsem flipoval asi milionkrát, takže po milion první na novým bajku. Oh.
Tak z jedničky. OK, tak to už bude z dnešního videa úplně všechno. Stavba novýho Endurka, jsem z toho nadšený, podle mě to vypadá naprosto dokonalé. Stihli jsme i lehký poježdění, takže je to se vším. Doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!